Takže hezký večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Vítejte na dalším z diskusních večerů Občanského institutu na prvním v letošním roce. Mnozí z vás formát diskusních večerů znáte. Pokud je tady někdo nový, tak si dovolím velice stručně vás požádat především o podpis na prezenční listinu. Předpokládám, že jste se všichni podepsali. Pokud zatím někdo ne, tak vás poprosíme při odchodu. Je to potřebné pro sponzora menšího občerstvení, které bude následovat po tomto diskusním večeru. A tím sponzorem je německá nadace Hans Seidel Stiftung. Občanský institut, jak jistě víte, je vzdělávací nestátní instituce liberálně konzervativního zaměření, která se věnuje především obhajobě svobodné společnosti a taky diskusím o principech svobodné společnosti. No a dnešním tématem je otázka energetické bezpečnosti. Hned na úvod musím omluvit pana inženýra Jana Klase, který se dnes v poledne omluvil ze zdravotních důvodů. Zdravotní situace mu nedovolovala dorazit, což nám je velice líto. Ale samozřejmě jsme velice rádi, že je tady náš druhý hlavní řečník, nebo v pořadí první hlavní řečník, pan profesor Bedřich Moldán, známý český expert na životní prostředí a ochranu životního prostředí, bývalý ministr životního prostředí. Tím tématem, kterému se budeme dneska věnovat, není samotné životní prostředí či jeho ochrana, ale souvislost ochrany životního prostředí s energetickou bezpečností České republiky a energetickou situací České republiky. Víceméně, jak v pozvánce bylo uvedeno, země uprostřed Evropy, jakou je Česká republika, těch možností moc nemá. A to, co lze realisticky zvažovat, jsou víceméně tři zdroje energie. Za prvé obnovitelné zdroje, ekologicky šetrné, a ta otázka je, zda jsou dostatečné, nebo alespoň částečně dostatečné pro potřeby České republiky. Druhým zdrojem, domácím zdrojem, je prolomení limitu na těžbu hnědého uhlí v severních Čechách, což je ekologicky zřejmě nejméně šetrná varianta, ale výhody její jsou zřejmé, je to domácí zdroj a je relativně levná. No a třetím potenciálním domácím zdrojem je jaderná energie. Jak víte, diskuse se vede o tom, zda dostavět další bloky jaderné elektrárny Temelín, případně za jakou cenu a případně s kým. Pokud vím, rozhodnutí nepadlo ani o tom, s kým, ale prozatím nepadlo ani zda vůbec, protože jsou velké pochybnosti o tom, zda takhle nákladná investice by byla rentabilní. Tolik z mé strany na úvod a nyní si dovolím předat slovo panu profesoru Moldánovi a jak díky atraktivnosti tématu očekávám, bude následovat velice vigorózní diskuse poté. Takže pane profesore, vítejte a prosím, máte slovo. Děkuju, já si na to sednu, jestli dovolíte. Energetika je samozřejmě velmi žhavé téma, které se diskutuje na nejrůznějších fórech. Snad bych mohl připomenout, že nedávno skončená konference, velký summit OSN zvaný Rio plus 20, se zabývala z těch věcných problémů a problémů, o kterých se dá říct, že se mluví o určité bezpečnosti, vlastně třemi takovými velkými okruhy. Jedno je energie, jedno je potravinová, druhé je potravinová bezpečnost a třetí je bezpečnost dodávek vody. Takže je jasné, že ta energie patří k těm naprosto základním tématům a základním problémům. Takže že aktuálnost tématu je naprosto jasná. Všichni víme, jak je energie důležitá v nejrůznějších formách, nejrůznějších podobách, z nejrůznějších zdrojů. Víme všichni, že se množí, například v poslední době jste mohli si všimnout různých úvah, co by se stalo, kdyby byl takový ten známý jev zvaný blackout, kdyby trval déle než několik hodin a pak další samozřejmě katastrofické scénáře, kdyby trval déle než několik dnů a tak dále, takže to všichni známe, točí se okolo toho filmy. Já jsem nedávno mluvil s panem primátorem Kladenským, protože v Kladně se jim podařilo, že měli takový nějaký blackout docela rozsáhlý, který trval několik hodin.
a celé to město prostě téměř propadlo se do chaosu jenom za těch několik málo hodin. Přičemž zajímavé bylo, že, jak říkal pan primátor, že všechny takové ty důležité instituce a důležité systémy měly zabezpečení různými diesel agregáty a podobně, jako třeba v nemocnicích a tak. No a pak se ukázala taková drobná věc, že jim třeba vypadly různé servery, které sice měly také různé zdroje energie, ale nějaká drobná chybička se vloudila a pak se ukázalo, že ti technici se tam nemohli dostat, protože to bylo všecko zavřené na takové ty karty, jak jsou, a ty karty a celý ty systémy fungovaly jenom tehdy, když byly napojeny elektřinou a to už to zabezpečení nemělo, takže prostě se stejně dostavily různé šoky. Ale to je jenom taková samozřejmě drobnost, o tom povídat nechci, žádné historky. Já bych chtěl zdůraznit hned na úvod jednu věc, že se mně nezdá, že by ten úvod, který tady můj pan kolega před vámi předestřel, byl úplně takový, se kterým bych se já ztotožnil. Takže já bych si dovolil začít trošičku jinak. Ono totiž je to tak, že když se hovoří o energetice a o samozřejmě potom i v důsledku energetické bezpečnosti, tak si musíme uvědomit jednu naprosto zásadní věc, že totiž to není, zdaleka není jenom otázka zdrojů energetických a že energetické zdroje jsou možná v současné době dokonce až na nějakém druhém, třetím nebo možná nějakém následujícím místě. Energetika je velice složitý systém, který má mnoho komponent. A já bych stručně se aspoň jenom takovým vyjmenováním nebo jenom velmi stručnou charakteristikou dotkl těch základních komponent. Především energetika znamená, že se tedy energie někde využívá, že je k něčemu potřebná. Takže využívání energie je tím prvním a podle mého názoru nejdůležitějším komponentem nebo nejdůležitější komponentou toho celého energetického systému. Na využívání energie se v poslední době soustředuje vůbec nejvíc pozornosti, protože se ukazuje, že pokud jde třeba o právě třeba i potřebu energetických zdrojů a další souvislosti, takže nejvíce zanedbaná, dneska pořád ještě ne dostatečná pozornost se právě věnuje využívání energie a její efektivitě. Takže využívání energie a její efektivita využívání energie je první a základní součástí energetického systému, energetiky vůbec. S tím souvisí druhá důležitá věc a to je poptávka po energii a distribuce energie. Ta poptávka zdánlivě se zdá, že to není nic tak jaksi závažného, ale ukazuje se, že právě to, čemu se říká ten demand side management, to znamená regulace tedy poptávky a ovlivňování poptávky, je naprosto zásadním součástí energetického systému. Existují dneska například v Německu, v některých městech už systémy, které tuhletu záležitost velmi jaksi reflektují a jsou nově konstruovány systémy regulace poptávky, které souvisejí s tím, že musí být celý ten energetický systém, teda v tomhle případě se jedná o elektřinu, velmi
jaksi moderním a sofistikovaným způsobem propojen, zmapován a zvládán prostřednictvím nejrůznějších počítačových sítí a nejrůznějších systémů, které tu poptávku jsou schopny na ní pružně reagovat, ovlivňovat ji a usměrňovat ji. Takže to je další věc. Další velmi důležitou součástí, tedy na to navazuje energetického systému, jsou systémy uchovávání energie. Po technologické stránce ty systémy uchovávání energie zatím jsou vůbec nejméně rozvinuty. Pracuje se na tom velmi intenzivně všude na světě, rozvíjejí se nejrůznější způsoby, které zatím se nedá říct, že by některé z nich byly nějak preferovány v tom smyslu, že se nějak komerčně využívají více než jiné. Všichni známe systémy, jako jsou baterie nebo přečerpávací elektrárny, ale je jich samozřejmě velice mnoho, od toho, že se napumpuje stlačený vzduch do nějaké podzemní komory a odtud se tedy využívá energie toho stlačeného vzduchu, od všelijakých tepelných zásobníků, od systémů, které jsou velkoobjemové, které jsou založeny na fázových a chemických přeměnách různých substancí. Prostě těch systémů je strašně moc, až po elektromobily, které se také uvažují při jejich masovém nasazení, že by vlastně mohly být takovým jednou ze součástí systému uchovávání energie. I když to zní na první pohled poněkud zvláštně. Ale také se o tom uvažuje. Takže to je další komponenta toho celého energetického systému. No samozřejmě velmi důležitá je otázka zdrojů. Otázka zdrojů je taková, která tak nějak lidé vnímají, je to evidentní věc. Ovšem otázka je, kolik těch zdrojů a jakých těch zdrojů je zapotřebí. Ještě bych chtěl se v této souvislosti, než se budu zabývat těmi jednotlivými zdroji, vrátit právě k té distribuci a k té poptávce. To souvisí s těmi zdroji, protože tady je velká jaksi důležitá věc, kterou je třeba vzít na vědomí a rozlišit, co prostě je otázka decentralizace, je otázka na jedné straně centrálních zdrojů, na druhé straně decentralizovaných zdrojů. V současné době se velmi intenzivně sleduje ta možnost právě těch decentralizovaných zdrojů, které ovšem na druhé straně musí spolu nějakým způsobem souviset. Neznamená to, že prostě jsou nějaké autarkické úplně, ale zároveň tedy na jedné straně jsou decentralizované, jsou třeba schopny pracovat v nějakých těch ostrovních systémech, ale na druhé straně jsou propojené a tvoří jednotný energetický systém, který zahrnuje samozřejmě elektrické sítě, ale zahrnuje i další sítě energetické, které vzájemně jsou spolu souvisejí a jsou propojeny. Takže k otázce těch zdrojů. V současné době je, jak tady můj vážený předřečník zmínil, zejména v souvislosti s Českou republikou se hovoří o těch zdrojích, o kterých byla tady řeč, to znamená na jedné straně obnovitelné, dále tedy to nějaké uhlí a dále otázka teda jaderné energie. Po mém soudu otázka zdrojů je opravdu, až je třeba se jí věnovat, až v souvislosti s tím, co jsem řekl předtím,
A důležité je také to, že my jako relativně malá země obklopená celou vlastně Evropou, uprostřed Evropy, myslím si, že není rozumné se dívat na naší situaci jenom z pohledu České republiky. Z tohoto hlediska po mém soudu je důležité vidět celou tu situaci Evropy jako situaci Evropy. A v té souvislosti musíme vidět, že například energetické zdroje, které jsou, ale to říkám jako příklad, prosím, které jsou svázány s větrnou energií, zejména na moři, zejména v oblasti Severního moře, mají obrovský potenciál, který může celá ta Evropa využít. Stejně tak se dneska velmi vážně hovoří a velké firmy energetické se účastní různých těch konzorcí, které mají za cíl vytvořit velké energetické centrum v Severní Africe založené na sluneční energii. Podotýkám, že to nemusí zdaleka a v té Severní Africe se například neuvažuje zdaleka jenom o nějaké fotovoltaice, která je vázána přímo na sluneční svit okamžitý, ale že se uvažuje o solárních systémech založených na výrobě energie prostřednictvím horké vody nebo páry a podobně, čili to jsou potom systémy, které nejsou přímo závislé na tom, jestli zrovna slunce svítí, to znamená, jestli je den nebo noc, které naopak mohou pracovat kontinuálně. Takže tyto systémy se samozřejmě uvažují a jsem přesvědčen o tom, že na Evropu se z tohohle hlediska musíme dívat trošku šířeji, než jenom z hlediska České republiky. Z hlediska České republiky samozřejmě těch zdrojů, ten mix těch zdrojů je k dispozici podobně, jako je tomu jinde. Je tady ta dnes proklínaná fotovoltaika, myslím, že trochu neprávem proklínaná, ale to můžeme se o tom diskusi zmínit. Existuje ovšem celá řada zdrojů dalších. Je tady biomasa zase s omezenou, ovšem s omezenou kapacitou, nemůžeme všechno spálit nebo všechno nějak využít v bioplynových stanicích. Mimochodem ty bioplynové stanice, podobně jako ta fotovoltaika, je jistě dobrý způsob, dokonce výborný způsob, ale když se to přežene nebo uchopí nesprávně, tak to je velmi špatné. Ty bioplynky speciálně si myslím, že se dneska rozjíždějí tedy velmi nesprávným způsobem v Čechách. Podobně je tomu s biopalivy, kde zase ta idea základní je určitě správná, ale je tady spousta těch ale a rozhodně ta první generace, která se zatím jenom využívá, tak rozhodně to není tedy něco, co by byla nějaká velká spása, naopak to má ohromné množství nejrůznějších problémů. Takže co se týče těch zdrojů, teď ještě specificky k té jaderné energii, už tady byla zmíněna ta otázka, jaksi ekonomická. Já sám se přiznám, že jadernou energii rád nemám, ale moje argumenty, které jaksi když trošku potlačím ten svůj, řekněme, určitý předsudek vůči této technologii, což bych nechtěl rozvádět, já mám samozřejmě proto své důvody, ale nechci o tom hovořit, ale myslím si, že tady jsou skutečně ty důvody především ekonomické, které by bylo potřeba zvážit a ta investice je skutečně velice, velice vysoká, když sledujeme vývoj nákladů na nové jaderné elektrárny. Stačí se podívat na tu stále ještě nedobudovanou elektrárnu ve Finsku, která už asi dvojnásobně nebo trojnásobně překročila rozpočtové náklady a teď je k tomu ještě ta Fukushima, což bych nechtěl zase rozvádět nějaké z hlediska, řekněme,
emocionálního nebo bezpečnosti a podobně, ale znamená to zvýšení nároků na nejrůznější ty bezpečnostní a zabezpečovací systémy, což jednoduše se dá přeložit právě do velmi výrazně zvýšených nákladů na výstavbu těch nových elektráren a je zcela zřetelné, že se do toho teda nikomu nechce a já se jaksi nedivím, i když odhlédnu od těch ostatních otázek té jaderné energetiky. Pak tady ovšem je naprosto základní otázka, která byla zmíněna už v úvodu, totiž souvislosti mezi energetikou a životním prostředím. V tomto kontextu je daleko nejdůležitější otázka klimatu, změny klimatu. Možná jste si všimli, že zrovna nedávno, včera nebo předvčírem, experti ekonomického fóra v Davosu uvedli, že v příštím období právě pokračující a ještě rychleji pokračující důsledky změny klimatu opravdu jsou považovány za jedno z vážných rizik a z tohoto hlediska se nemůžeme na reakce vůči změně klimatu dívat jenom na potřebu a rozvoj různých těch adaptačních metod, i když to je samozřejmě velice důležité, ale musíme se soustředit i na ty metody mitigační, to znamená zmírňující, to znamená ty metody, které jsou zaměřeny na omezování emisí skleníkových plynů a z tohoto hlediska samozřejmě každé další využívání zdrojů, které jsou bohaté na uhlík a to na prvním místě je uhlí, tak je vždycky třeba tedy zvažovat velmi pečlivě a vážně a jenom tedy v krajním případě tento přístup rozvíjet. Takže tady to je něco, co také je třeba brát do úvahy, přičemž musíme si uvědomit, že to omezování těch emisí skleníkových plynů se netýká jenom oxidu uhličitého, i když to je nejdůležitější antropogenní skleníkový plyn, ale týká se to i těch dalších různých plynů, které také je třeba zmínit a některé z nich také souvisí s energetikou, ať jsou to různé další oxidy nebo ty různé F-plyny a podobně. Takže i tato souvislost je samozřejmě součástí uvažování o energetickém systému. A ještě je tady jedna souvislost a jedna komponenta, o které se málo hovoří a to bych nazval obecně takovým nějakým softwarem nebo prostě takovou zdánlivě tedy nadstavbou, ale přitom jsou to strašně důležité vzájemně propojené věci, které se týkají různých regulačních opatření, různých technických norem, různých záležitostí, které se týkají pravidel, které se týkají mezinárodních dohod a které se týkají samozřejmě i uvažování geopolitických a uvažování tedy mezinárodních a mezinárodně právních. To je komplex věcí, který možná se podceňuje, ale já si vzpomínám, že jsem jednou, není to dlouho, byl na jakési konferenci, kde se hovořilo o energetické situaci na Balkáně a o jejím řešení a vůbec nejvážnější problém, který tam byl zmiňován, bylo vzájemné sladění a propojení těch různých pravidel a energetických různých systémů a jejich tedy ovládání mezi těmi jednotlivými státy, protože prostě ti lidé si tam samozřejmě uvědomují, že ten celý Balkán je nutno nebo by bylo potřeba nahlédnout jako určitý celek vzájemně propojený a přitom tomu elementárně bránila různá pravidla, která v těch jednotlivých státech prostě
existují. To je, můžete říct, Balkán, to se nás netýká, ale upřímně řečeno ani tedy v Evropě, která je, řekněme, severně od toho Balkánu, není ta situace úplně ideální a řada těch věcí není sladěna od nejrůznějších technických norem až po různá teda další pravidla. Já samozřejmě nejsem svým vzděláním úplně přesně energetik, takže tohle to znám poměrně dosti z doslechu, ale vím, že to je tedy vážná věc a že to může být taky vážný problém. Takže se nyní dostáváme k otázce tedy té, která je tady na vlastně uvedena jako základní téma dnešního večera, je to otázka energetické bezpečnosti. Já musím říct, že je mi moc líto, že tu není kolega Klas, který je samozřejmě odborník na právě ty otázky bezpečnosti. Ale já bych chtěl zdůraznit, že je to záležitost, kterou je třeba opravdu vidět v celé té šíři. A že na jedné straně je to tedy otázka celého toho energetického systému a zabezpečení všech těch součástí toho energetického systému, čili že to zdaleka není teda jenom otázka zabezpečení energetických zdrojů. To je po mém soudu první věc. A druhá věc je, že je potřeba to podle mého názoru vidět v celém tom evropském kontextu. A to znamená, že to má teda ty velmi důležité aspekty právní a geopolitické a záležitosti, které se týkají samozřejmě Evropské unie, protože to je eminentně věc, která se týká samozřejmě Evropské unie. A ještě mi úplně na závěr toho mého úvodu, abych se zmínil o speciálně tedy fosilních palivech. V fosilních palivech jsme samozřejmě velmi závislí na, krom toho uhlí jsme závislí na různých dovozech a víme, že ropa je v geopoliticky citlivých oblastech a podobně. Myslím si, že to je vážná záležitost. V současné době jsme spíše tedy svědky toho, že díky ekonomické recesi a ne příliš povzbudivému ekonomickému vývoji nejen v Evropě, ale všude na světě, že se zřejmě asi setkáme spíše s krátkodobým poklesem cen těch různých energetických komodit, i když rozhodně v dlouhodobém výhledu musíme počítat s růstem cen, tak nicméně tady asi tenhle ten pokles bude a spíše lze očekávat, že těch komodit bude svým způsobem nadbytek. Týká se to především ropy a plynu. Do toho plynu, jak jste asi zaznamenali, docela zasáhl poslední vývoj ve Spojených státech, kde je úspěšná těžba toho známého břidlicového plynu, i když to má své environmentální problémy také, a to problémy, které se zejména v poslední době začínají velmi zdůrazňovat. Pokud by vás to zajímalo, můžeme se k tomu také dostat potom k diskusi, protože to přece jenom speciální otázka. Ale nicméně je zcela zřejmé, že tady tyhle nekonvenční zdroje, ať už se to teda týká toho plynu nebo i nekonvenčních zdrojů ropy, kterých, jak se ukazuje, je vlastně ve světě poměrně hodně, a takže nehrozí nějaký akutní nedostatek, pokud bychom tedy se vlastně hovořili jenom o těch konvenčních zdrojích ropy, takže ty nekonvenční dneska mají obrovský význam a rychle jdou nahoru. Takže tady samozřejmě tyhle ty věci hrají roli, ale v tomhletom jsme součástí zase té Evropy a Evropské unie a tady samozřejmě ten deficit je zcela evidentní a rozhodně se nedá předpokládat, že i kdyby se možná zde a onde nějaké větší či menší ložisko, ať už ropy nebo plynu, našlo, tak rozhodně to v žádném případě nebude nic takového, co by mohlo nějak tu energetickou situaci evropskou zvrátit. Čili
je zcela jasné, že před Evropou ten úkol co nejvíc snížit závislost na fosilních palivech je skutečně primární. A že v této souvislosti po mém soudu, když teda hovoříme o zdrojích, je potřeba se především opřít o rozvoj obnovitelných zdrojů, ale musí být doplněn tedy těmi systémy uchovávání energie a všemi těmi dalšími součástmi systémy energetického celého komplexu, o kterých jsem hovořil, to znamená po technologické stránce, zejména to uchovávání energie, distribuce a na prvním místě, i když to jmenuju teď naposled, je tedy efektivita využívání stávajících energetických zdrojů. Takže toť vše z mé strany a předpokládám, že se nějaká diskuse rozvine. Děkujeme, pane profesore. A tímto můžeme rovnou přistoupit diskusi. Prosím vás o představení se, jméno, případně instituci, a pak příspěvek, případně dotaz, případně polemiku. Pavel Čolc, Ministerstvo průmyslu a obchodu. Já mám jednu takovou glosu, nebo spíše otázku, co s tím. Zmínil jste o tom jednu glosu obsáhlejší ohledně toho vývoje. Ta první, hovořil jste o poklesu cen, což je pravděpodobně střednědobě nějaký fenomén, který vyplývá z toho rozsahu shale gas a shale oil. Nicméně to je fenomén, který bude pravděpodobně zbržďovat opatření na straně spotřeby racionalizační, takže buď to se smíříme s tím, že ta spotřeba nebude klesat, nebo dokonce nezmírní se tempo, protože nebude žádný ekonomický stimul. A nebo budeme zavádět nějaká násilná opatření, kterými budeme vynuceně stimulovat, což asi není úplně šťastné, protože takováto násilná opatření jsme si odžili nedávno v oblasti obnovitelných zdrojů a budeme se s tím ještě vyspořádávat. Čili tady je trošku jeden problém, říkáme, že by současně počítáme s tím, že jakoby díky racionalizačním opatřením bude klesat. Někteří optimisté říkají, že bude klesat spotřeba, pesimisté, nebo jak se to vezme, říkají, že nebude stoupat takovým tempem. Ještě pak se bavíme o tom, jestli se bavíme o elektrice nebo o energii. Nicméně tak krátkodobě nebo střednědobě lacina energie bude určitě tento fenomén zbrzďovat. A druhá i zásadní komentář, když se bavíme o tom evropském kontextu, je ten, že minimálně v elektrice a zejména v elektrice se bavíme o energetické bezpečnosti, protože tam se odehrávají ty jevy v řádu sekund a ten proces je velice rychlý v případě nerovnováhy, tak tam jsme vázáni tím, že máme postavenou elektriku na synchronní síti, na střídavém proudu a že evropská síť se vytvářela desítky let a během 10 let se určitě nějak zásadně nerozšíří. Posledních 8 let se bavíme o tom, jak postavit 3 linky v Německu, abychom vyrovnali aspoň ten největší problém. Evropské sítě byly budovány jako národní v zásadě soběstačné sítě, u nich to propojení mezi nima bylo budováno pro spolehlivostní výměny, to znamená výměny v rozsahu procent. Lisabonská strategie říká jako ambice, že přeshraniční propojení jednotlivých států by mělo dosáhnout aspoň 10% národní spotřeby. V tomto omezení se budeme pohybovat ještě dlouho, protože stavět sítě je jedna z nejsložitějších věcí. Takže představovat si, že jsme schopni se spolehnout v nějakém masivním rozsahu na importy elektřiny, je v dohledné době 20 let velmi riskantní strategie a problém je v tom, že setrvačnost rozvoje těch systémů je taková, že jakmile uděláme špatné rozhodnutí a dojdeme k tomu, kdy začne působit, tak máme zaděláno na problém, než se nám ho podaří zvrátit, tak jsme x let problémy. Prostě ta setrvačnost těch systémů je, to znamená, že pokud si nejsme jisti, že máme k dispozici v nějakém due time sítě, a v tuto chvíli většina projektů evropských je spožděna, tak dokud si nebudeme jistí, že jsme schopni postavit sítě, že v tom paradigmatu větrná elektřina na severu, sluneční na jihu a když to přeženu, 70% spotřeby elektřiny podle momentálních meteorologických a klimatických podmínek proudící ze severu na jih, tak takovouhle evropskou síť, pokud je vůbec efektivní,
jí postavit, protože pak se koukám na efektivitu jako celek a nejde mě o to, že je laciný vyprodukovat vítr na severu Německa, ale že je ta jednotkovice, na který musím připočíst náklady takto, neomezeně propustné sítě, kterou ještě nikdo nikdy nepostavil, tak takovouhle síť na tu potřebu 25 a 20 let. To znamená, že pro strategie, které tvoříme na nejbližších 20 až 30 let, nic naplat, jsme vázáni tou existující sítí, nemluvě o tom, že v synchronní síti neřešíme jenom bilanční problém, ale masivní dálkové přenosy jsou vždycky problém napěťové stability a jsou limitovány. A o tom, jak rychle, když je země z 20% nebo z 23% závislá na zahraniční výpomoci nebo zahraniční dodávka, jak rychle se dostane do blackoutu, o tom máme přesvědčivou tlustou studii z Itálie z roku 2003 a ta ukázala historicky, kde jsou meze bezpečnosti a závislosti na zahraničí v elektrice, které bychom neměli překročit, dokud nebudeme mít násobně silnější síť. Takže jenom chci podotknout, ta robustnost sítě, kterou nelze změnit v horizontu 10 let, tak je limitujícím faktorem a bude pro středně dobu strategii nebo prostě pro strategii v horizontu 20 let velmi limitujícím prvkem a řadu revolučních řešení prostě neumožní. To je, myslím, velice silná námitka, pan profesor. Pan náměstek mě v podstatě nahrál dobře, protože zdůraznil právě ten význam těch jiných komponentů energetiky, ne jenom ty samotné zdroje. Já s těmi sítěmi samozřejmě velmi souhlasím, já jsem se o tom ostatně sám zmínil. Možná by stálo za to přeci jenom diskutovat o tom, jestli je tak nereálné tohleto posílit přeci jenom v nějakých historicky kratších horizontech. Já jako nejsem odborník, vy jste samozřejmě, takže to jako, ale mně se jako zdá, že přeci jenom je to teda trošku i ostura, vy jste zmínil ty Němce, že jo, teď to mně přijde, že je trošku jako absurdní, že nejsou ani schopní teda mezi sebou tohleto tak jako nějakým rozumným způsobem řešit v nějakým reálným čase, ale nicméně souhlasím samozřejmě velmi s tím, že ty přenosy a otázka distribuce a sítí je absolutně klíčová. Já bych ještě se zmínil o tom, co jste říkal na začátku. Vy jste použil termínu násilná opatření. Já si myslím, že tadyhle o tom by měla být jaksi hlubší diskuse. Protože samozřejmě energetika je do té míry jaksi složitý systém, který má aspekty společenské, ekonomické, ekologické, technické a tak dále, že je nutno se na to nějakým způsobem zaměřit a nějakým způsobem opravdu se zabývat těmi výhledy dlouhodobějšími a nedělat samozřejmě opatření násilná, ale opatření inteligentní a opatření taková, která mohou celému tomu systému prospět. Že jo, když mluvíme o fotovoltaice, to je prostě taková záležitost nešťastná, která ale jako stojí to za to rozebrat, jak vůbec k tomu došlo, že tedy je taková dneska situace, že všichni říkají, ježiš, tadyhle musíme připlácet a tak dále. Že jo? Tak došlo, je tady několik faktorů, z nichž tedy jeden z nejdůležitějších, a to se asi shodneme, je, že prostě v určitým okamžiku vláda ne dost konala. No, to je prostě, takže já to nechci rozvádět, já jenom říkám, že jak jsem se zmínil o tom, že prostě je tady ten software, tohle ty všechny záležitosti, prostě regulace od cenových a tak dále, to nemusí být jaksi násilná opatření, to mohou být inteligentní opatření, která nejsou na úkor, řekněme, omezování, já nevím, svobodného rozhodnutí lidí a podobně, ale prostě musí se promyslet, musí teda ta vláda vědět, co chce, musí mít nějakou erudici, musí mít dostatečnou jaksi
podporu technickou a podobně. Takže to jsem rád, že jste to zmínil, protože to jenom zdůrazňuje, že prostě tenhle ten aspekt je málo zdůrazňován a málo jaksi se s tím počítá, že to je strašně důležitá věc. To není jenom technika, že to prostě je. Mělo by se to nechat... Musím přihlásit se a představit se nejdřív. Já jsem mísář, jsem to má firma, jo. No a takže jsem se chtěl zeptat, jestli to není nejlepší nechat přece jako přece jenom na trhu, protože vláda si myslím, že nikdy nepracuje, to vidíme na současné situaci, jo, stav ekonomiky a tak dále, čili na vládu bych v žádném případě nespolíhal, nechme to na trhu. No tak to v tomhle případě prostě nestačí, jednoznačně musím říct. No protože prostě, co to jako je trh? Vy musíte mít nějaká pravidla pro ten trh. Trh nefunguje automaticky. Trh funguje podle nějakých pravidel. A ta pravidla musí být nějak nastavena. A není, že jo, počínaje nějakou cenou, počínaje nejrůznějšími parametry, za kterých se tedy něco vyrábí a tak dále. Vemte si jenom účetní pravidla, co je odepsáno, co není odepsáno, za jak dlouho je odepsáno. Ten trh nefunguje automaticky.